Seznamte se, tohle je jablíčko a právě díky němu lidé objevili něco úžasného. Jednoho dne spadlo jablko ze stromu dolů k zemi. Spadlo přímo vedle Izáka Newtona, slavného učence. Newton začal přemýšlet, proč jablka padají vždycky dolů a nikdy nahoru. A tak objevil gravitaci, neviditelnou sílu, která nás drží u Země. Gravitace je i ve vesmíru, díky ní obíhají planety kolem Slunce. Gravitace působí i na nás, proto když vyskočíme, vždycky spadneme zpátky na Zem. Gravitace je tedy neviditelná síla, která nás drží u Země a díky ní obíhají planety kolem Slunce. Tak zase příště, mějte se krásně.